Dneska jsme na začátku věděli, co z toho zápasu potřebujeme. Viděli jsme, že potřebujeme aspoň bod, ale samozřejmě nechtěli jsme hrát na bod. Ukázalo se, že když máme hráče, který dokáže dát góla, tak Honza Jirka Veselský dneska dal 3 a ten zápas rozhodl pro nás. Klíčový asi bylo, že jsme za stavu 1-1 po neproměněné penaltě přežili nějakých 10 minut, kdy nás hosty trochu zmáčkli, ale ustáli jsme to a dali jsme do přestávky další gól a po přestávce už si myslím, že jsme si s tím celkem poradili v pohodě. Vlastně takže jsme se zachránili, jsme v klidném středu tabulky nakonec, jsme 9. s trochu nervíkama. A určitě chci poděkovat klukům Sáčka i celému klubu, který se k té soutěži postavil tak, jak se postavil. Když jsme si všichni tak během jara uvědomili, že to Bčko v tom krajském přeboru je pro žďár důležitý, a tak jsme k tomu přistoupili, takže díky předsedovi i trenérovi Ačka, s kterým jsme se vždycky dokázali domluvit, a s tou pomocí kluků z Ačka jsme ty závěreční důležitý zápasy dokázali zvládnout.